jsem slíbil, tak je plní. Máte rozhovor s místním muzikantem, žurnalistou, publicistou, autorem několika děl a tak dále, tak dále. O tom všem si dneska povíme. Vašek Motová, tě tady zdravím a tak dále. Čau. Jo. Čau. Tak, prosím tě, o čem si tady dneska povíme? Začneme nejdříve tvojí kariérou, co týče muzikanta. Kde se vůbec teďka nacházíme? Hele, takže jsme ve zkušebně, kde zkouší všechny mý kapely, všechny tři kapely. Jsou to Dark Angels, The River of the Lost Souls a After Rain. A kromě nás ještě tady zkouší kluci z kapely Division, což je myslí. Nechci být super kultovní death metalová kapela, skvělá death metalová kapela. A v těch nehraju. Tak dobrý nejsem. Hraju především na kytaru, respektive jenom na kytaru. A na deskách jsem třeba i vytočil klávesy a nosu a tak, ale naživo jedině na kytaru. Aha, a v jaký to nyní? V hezký to nyní. Dobře, pojďme si říct něco k těm kapelám jako takovým. Ve které kapele se angažuje jako nejvíc, třeba řekněme? To je dobrá otázka. Já jsem to řekl jak nějaký politik. Hele, já se angažuju ve všech třech stejně, jako, že těžko jednu vypíchnout. Takový jako fakt mý hodně takový osobní vítko jsou ty After Rain, což je kapela, která funguje 7 let, ale je to zajímavé v tom, že 7 let jsme nehráli na živo, jenom jsme točili desky. A tečka v tomhle roce, 2018, vlastně budeme poprvé hrát na živo a budeme fungovat jako regulární kapela. Mm-hmm. Tady se dá Vašku říci, že jsi přišel do kontaktu s mnoha kapelama, jo? Jakoby za svoji éru. A z toho něco vzešlo. Vyšlo z toho nějaký dílo. Tak já bych chtěl právě narazit na to, co Vašek byl taky schopen. A to je napsat knihu. A o tý bych tady si rád řekl pár slov. Takže, co se ti vůbec podařilo jako za tu svoji kariéru třeba napsat? Jaký ty díla to byly, o čem pojednávali například? A třeba to poslední. A řekli jsme si, že zmapujeme českou metalovou scénu. Mm-hmm. A v lodi vyšla jednička, která byla zaměřená na thrash metal, death metal, black metal, na ty asi nejextrémnější subžánry metalový. Ale toho jsem na to navázal doom metalem. Až po poslední věc, kterou je třeba se zmínit, tyhle kapitola tím ji i uzavřem, je, že ta kniha získala i určitou cenu. Knihákovou, dva, tak. Jedna. Tak, dvojka kdyby získala, je to taky fajn. Jakou cenu se jednala? Knihákovou získala cenu Řitva, což je publicistická cena. Já si toho fakt vážím, protože do té Řitvy hlasují systém, který se pohybují na té rokovýho metalové scéně a prostě podle mě už to nějakou váhu má a ono to vyhrálo knihu, tuzemskou knihu, řekněme o rokový nebo metalový hudbě za rok 2016. Jo? Takže já jsem to nekrát nečekal, já jsem se řekl, tady mě udělal radost, tuším, že se to dostalo do finální trojice. Pak najednou mi píše kamarád, že mi gratuluje první místu a já jsem tomu nevěřil. Super. Pojďme teda tvoji autorskou takhle dráhu tímto tím uzavřít, ale pojďme se i napojit jako na další tvoje aktivity, které ty v této souvislosti děláš. Jsou to nějaký PR, média, tyhle ty věci, tak jestli nám to rozkryješ trošku víc, tam se takhle ještě pohybuješ? No, tak jako moje hlavní obživa je PR. A jo, že dělám, mám vlastně svoji agenturu, kdy dělám PR-ko obcím, městům, školám, zařízení. Ono to navazuje na moji předchozí kariéru, ale práci novináře. Uh-huh. A mě to PR fakt baví. To super. Já jsem dělal PR třeba Google a i třeba kapela, protože ty kapely prostě občas mají tu komunikaci s médií fakt tristní. A já jim trošku pomáhám, ale někdo si může říct, že chci vydělávat na kapelách, ale všichni víme, že jak to s kapelama je, že jo. Ale to PR-ko mě vyživí, jo. PR-ko a knížky. Čau, tady jsem Václav Otruba. Přišel jsem
do zkušebny kapel, se kterýma zkouším, a překvapilo, že ačkoliv je konec roku, tak jsem tady našel Santu Klause nějaký, no, takže tady mám něco, chce říct. Merry Christmas! Mluví anglicky, je to dobrý. Oh, welcome. Březníci, tak co bych vám chtěl říci, zdravím všechny kapely a i ty, kteří se v našich hudebních zprávách ukážou, a chci vám všem popřát mnoho štěstí do nového roku, hlavně mnoho koncertů, mnoho nepoškozených nástrojů, mnoho komp, kde vám nebudou praskat lampy a tak dále a tak dále. Prostě dělejte lidem radost, protože rok je rok. Ano. Příští rok zase v našich hudebních zprávách se uvidíme, uslyšíme. Čau.